Takže některé dezáky, jak jsem vzpomínat se budou, jenom přivíte nám, že dáte ještě předvedete třeba na akademii. Perfektní. Takže děkujeme dezáky, všechny okamžitě jsme se tady oni zůstali a můžou jít pódia. Teď to dá tady náš technik pustí hudbu, bude běžet jedna píseň a během té písně se rychle porota dostanete tedy k 5 finalistům, jestli se nastoupí, předně budou umístěny odměrný válce, do kterých můžete hlasovat potom ty výsečky, které se dostaly k vchodu, to znamená, každý výseček je jeden hlas a vy budete rozhodovat tedy v finále o tom, kdo získá první, druhou a třetí.